to já jsem vůbec nemyslel, tak já hlavně jsem říkal už dobře, že vůbec nevím, jestli budu schopný nastoupit, i kdybych měl ty starty. A to hráči věděli to trenéři, takže to šlo úplně mimo nás. Škoda, no, vedli jsme 2-1, tam jsme měli jeden takový dvouminutový, tříminutový výpad, kde jsme dostali na 3-2. A těsně před koncem té třetiny, a to si myslím, že je dostalo na koně. No. Jak to vypadá s tím kolenem teďka? Jak to vypadá s tím zraněním? Pořád stejný, jako to bylo. Vlastně nejsem schopný trénovat moc, nejsem schopný hrát. A znovu bych se opakoval, prostě všichni věděli, že ta šance, že bych mohl nastoupit, je hodně minimální. Jak to psychicky bylo, že se musíš udržovat v podstatě a nevíš, jestli to bude k ničemu? Tak já bych se stejně udržoval, jako to, že jednou přestanu hrát s hokejem a nebude se udržovat a bude jenom jíst, to si myslím, že by bylo špatný, takže já se vždycky budu udržovat. Jestli máš nějakou větší motivaci hrát nebo ne, to už záleží na mě, ale já vždycky se udržuju. Tak já si myslím, že to je playoff, to je úplně normální. A každý zápas se dá říct, že byl stejný. A já jsem hrozně moc pyšný na naše hráče, který odvádějí maximum. A i dneska, když jsme prohráli, prostě tam nechali všechno a nemají se za co stydět. Tak jsem se chtěl zeptat na ten průběh té série, kdy jste se dostali do vedení 3-0, možná překvapivě, ale zaslouženě, protože vaši hráči skvěle plnili tu taktiku a dokázali bojovat s týmem, který má v kádru mistry světa a tak dále. Jasně, to se budeme namlouvat, oni pořád mají vynikající tým a před sérií byli velký favoriti, nikdo nám nedával žádný šance, že bychom nějakým způsobem mohli konkurovat a nebo dokonce vyhrát tu sérii. Ale právě proto jsem rád, jsem pyšný na naše hráče, jakým způsobem odehráli zatím ty 4 zápasy, a kdyby nám někdo řekl před sérií, že po 4 zápasech budeme 3-1, tak budeme skákat všichni do stropu. Takže to, co se stalo dneska, to se prostě stává v playoff. Většinou všechny zápasy jsou vyrovnaný a prostě musíme se sebrat a do příštího zápasu nastoupit stejně, jako jsme nastoupili do všech posledních 4. Vy jste uděloval hodně pokynů z lavičky, pomůže týmu v baráži třeba, že na té lavičce budete moci být, protože kdybyste neměl těch 15, tak v baráži nemůžete být na lavičce. Tak to není o pokynech, to je spíš o tom, že já můžu ten hokej sledovat z té střídačky, nejsem unavený, takže vidím některé věci víc, než vidějí hráči. Hráč, když hraje, tak se většinou musí soustředit sám na sebe, trenéři se musí soustředit na to, aby dávali ty správné hráče na led, aby je dobře střídali, jo. Takže já mám daleko víc času prostě některé věci vidět. Jak jsi byl na začátku docela optimistický z toho, jak to všechno se lepší den ode dne, teď mi přijde, jako kdyby se to naopak trošku překlopilo, že by si trošku... To určitě ne, no, tak naším cílem bylo se dostat do baráže a možná poslední sérii proti Prostějovu, prostě si všichni mysleli, že bychom měli je smáznout 4-0, což se nám nepodařilo. Na druhou stranu musím říct, že Prostějov hrál vynikající hokej a já byl překvapený, že jakým stylem hráli, a my jsme měli opravdu každý zápas bylo hodně vyrovnaný, neměli jsme problémy vůbec se dostat dál. Jo. Ale pro naše mladé hráče je to každý zápas je školou a pro ně jedině dobře, když budou hrát takové ty těžké zápasy. I ten dnešní byl těžký. Jo. A prostě myslím si, že dvě třetiny jsme to zvládali výborně. Co pro vás není to frustrující, že to koleno se třeba nikam nehybe, že pořád můžete tak málo tu Tak to je osud, který se stal tady s nějakým způsobem. Jsou věci, které nemůžu momentálně ovládat a snažím se dělat maximum a proto jsem nastupoval do těch zápasů kvůli těm startům. Kdyby náhodou prostě třeba do měsíce se to zlepšilo a byl jsem schopný hrát, tak člověk nikdy neví, jo, poslední 3 zápasy, ty baráče, kdyby jsme se tam dostali, se hrajou až za měsíc. Chodíš pořád za Kolářem? Ano, chodím. A on je optimistický v tom, že by se to mohlo třeba nějak zlepšit, nebo to se nedá takhle říct vůbec? Tak já si myslím, že každý doktor je optimistický. Kdyby to tak necítil, tak snaží se tomu pacientovi říct, že to je všechno skvělý z té psychické stránky, aby to nezdával. Merdo, ty jsi byl v takové zvláštní pozici před tímhle zápasem, vlastně jako nevěděl jsi, jestli fandit Kladnu, nebo jestli kvůli sobě. Probleskl ti třeba hlavou, co by bylo dál, kdyby to Kladno dneska vyhrálo? Jako, řešil jsi to nějak si v hlavě?
No tak to jsem si hrozně moc přál, abych měl dovolenou a v klidu bych si to už na tribuně. Teď je to daleko složitější. Prostě, jestli si všichni mysleli, že to už je vykladno prohrálo, tak to vůbec ne. Mě to je ta pozice vyhovovala, já jsem byl rád za to. Člověk se nenadře, může sedět na dobrém místě a je s klukama pořád. Takže jako já spíš jsem víc naštvaný teď, že budu muset zase se dát zpátky do tréninku a začít trénovat. Počkej, že to mám, ty odpovědi mám rozumět, takže jsem neřešil vůbec jako jo. No momentálně no, určitě ne. Určitě ne. Hlavně já vůbec nevím, jaký jsou tady pravidla. Takže já jsem, teda aspoň si myslím, že za Třinec bych mohl nastoupit jedině, kdyby Kladno vypadlo. Takhle jsem to myslel, jestli včera to už si nějak hlavě řešil. Jasně, ale kdyby my jsme postoupili, tak myslím si, že baráž končí 25. dubna. Podle mě ve stejný datum jako končí finále extraligy nějak podobně, takže ty věci já jsem vůbec neřešil. A hlavně hned od začátku jsem říkal, že pro mě prioritou je Kladno, samozřejmě. Tady máte třeba i s trenéry, jako nějak řekli jste si, o čem se budeš ty s tím mluvit s hráčem a o čem trenéři, do čeho už nechceš, do čeho nechceš? Ne, tak já se pořád chovám jako hráč. Stejně jako kdyby jsem hrál, tak se snažím s hráčema komunikovat. Tady jde spíš o to, že mám daleko víc síly, nejsem unavený a můžu se soustředit víc na ten styl toho hokeje, jakým způsobem hrajeme, jakým způsobem hraje soupeř. Pokud by jsem byl v tom zápřahu zápasovým a byl jsem unavený, tak prostě já nemám čas se dívat na věci a jsem rád, že si oddechnu a můžu jít na další střídání. Jak